Hi people, dneska máme večerní vlog a těšte se na dělej, auto jede. A těšte se na něj. Vyjde za 2 dny. Takže v pátek vyjde. Večerní vlog z Plzně. Za 3 dny, ale to vyjde za 3 dny, ale vyjde v neděli. Takže promiň. Musí ho se stříhat. Jo, protože občas tam zamluví babi, víte? Jo, lidi tady promluví, víte? No tak, se těšte na ten vlog. A já vám natočím na fotky. A potom to udělám jakože se stříhám tak a jdem to na YouTube. Takže se na moc na to těšte. Hodně se na to těšte, hodně. Jo, a nějaký malý dítě. A my jsme mám vlastní, takže to je dobrý. Takže si teda vyjde další vlog. Fakt? No. No a potom jdeme ještě, jestli se nám to babi dovolí do 8. Já jdu do vany, já už nikam nejdu. No tak nic teda. Do půl možná pak. Tak do 7:30. No tak hřiště nebo. Na hřiště, kde je Vojt, Andro, Šimo, Klinér, dodal. No, Avroma bych to nevyjmenoval, aby jsme nevyskočila po mamé forio, oni se nekoukli. Takže, bye.